Každý z vás dobře ví, že některou muziku je třeba pustit si pěkně nahlas. Může se ale stát, že v lese to pak moc neladí se zpěvem ptáků, bzučením hmyzu a šumem stromů. Lucka s Oldou, kteří bydlí kousek u lesa, nejsou žádná výjimka. Olda je do muziky tak zabraný, že nejenom, že neslyší, ale ani necítí nic kolem sebe. Má štěstí, že Lucka dává pozor na to, co se kolem děje. Co je s tebou? Tobě se chce kýchnout? Co to děláš? Ty, Oldo, ty nic necítíš? Něco tu hoří? Opravdu? Možná tady mají skauty tábora, dělají táborák. No ano, opravdu je tu cítit kouř, ale není to žádný táborák. Někde hoří les. Zřejmě zase někdo neopatrně odhodil sirku. Zdravíčko. To je sluníčko. Proč se jim vlastně tak říká sluníčka? Vždyť tak vůbec nevypadají. To mě nikdy nenapadlo. Ale to je jedno, mně se moc líbí, protože mají 7 teček a to přináší štěstí. A prosím pozor, ať mi neublížíte. A pomoc, já padám. Nemůžu vzletnout, mám slepené krovky. Ale tohle je přece lišká ruka, já chci pryč. Když do ní foukneš, tak odletí. Nefoukat, už tak jsem promrzla. Tohle to není fouknutí, ale uragán. Tak honem, Beruško, roztáhni krovky a leď. Já nejsem žádný akrobat, mama. Víš vůbec, kde teď jsme? Já jsem úplně ztratila orientaci. Ti mi ale dali sem dočista celá polámaná. Ale pro pána, jak to vypadám? To je učiněná hrůza, vlasy mám od pilu. Musím okamžitě ke kadeřníkovi. V tu samou dobu obdivují broučci prapodivnou věc, kterou doposud neviděli. Co to je? Vypadá to moc divně. Ale voní to příjemně. To je ale milé překvapení. Konečně trochu změníme náš jídelníček. Ono se to jí. Ach, vy nevzdělanci, tohle je přece kukuřice, jídlo pro gurmány. To se mi moc nezdá, vůbec to nemá tvar jako něco k snědku. A co je to ten gurmán? Pavouk to asi nebude. Gurmán je francouzský výraz pro mlsný jazyk. Kukuřice je obzvláštní delikatesa, která se jí syrová, vařená, grilovaná nebo pražená, nebo jako popcorn. Viděl jsem jednou jeden film o Americe, kde lidi v kině bez ustání jedli praženou kukuřici a vůbec neměli čas sledovat film. Někdo z ní dokonce vaří kaši. A další kulička. Hopla, tata malé držela. Ahoj, ahoj, Beruška je tu. Je, co to vyvádí? Promiň. To jsem tady nečekala, že po mně budete házet dýněma. Samozřejmě kdo jiný než Pitlík. Přišla jsem vás varovat. Po lese pobíhají dvě lidské děti a chytají broučky. Mě nejdřív pomačkali a pak mě odfoukli tak silně, že jsem to málem nepřežila. Ajeje, lidské děti, ty mají spadeno zvlášť na nás luční koníky. Zavírají nás do krabiček od sirek. Co teď? A co teprve dělají s námi? Vždycky napřed zakřičí fuj, pavo, uá! Mě nezajímají žádné děti, ale pouze a jedině tady ta roztomilá kukuřice. Navrhuji, abychom ji uložili do spíže našeho kamaráda Faldíka jako zásobu na zimu. Tak tam tak nestůjte a pojďte mi pomoct. Bez práce není kukuřice. Dobrý nápad. Tak jdem. A zaberte. A raz, dva. Na co já se tady vůbec namáhám? Já přece žádnou kukuřici nejím. Doufám, že mi za to přiženete domů dvě tučné mouchy. Co si to dovolujete? Dal vám
snad někdo povolení hýbat s mým kukuřičním klasem? To je moje kukuřice a já si ji sním sám. Přestaň na nás pouštět hrůzu, vždyť je tady toho dost pro nás, pro všechny. Možná, že ještě roste, tak musí jíst. Nebo je prostě jenom nenažraný. Já vůbec nechápu, o co ti jde. Neříkej, že bys ji dokázal sníst úplně sám. Pojď, naložíme na sladko kyselého nálevu. Nedostanete ani zrníčko, ten klas je celý. Nebuď tak lakomý. Já už to nemůžu poslouchat. Když to nejde po dobrém, tak to půjde po zlém. Tak, dej to vás pozdrav. Po tomhle se s námi jistě rád rozdělí. Tak co, změnil jsi názor? Tedy vážně, Beruško, tvému šarmu se dá opravdu jen těžko vzdorovat? Ano, a jak by řekl básník, já Berušce se klaním zcela až do půly svého těla. Tohle si vypijete, nenechám se od vás máčet. Přísahám při svých čínských předcích, že z vás nadělám čínské nudle. Jasné? Nudle s kukuřicí a sojovou omáčkou. Doufám, že už se ten červík smířil s tím, že tahle kukuřice skončí v naší spíšce. Bude velká veselice, uvaří se kukuřice. To je všechno pěkné, ale... Ach, pro pána krále, kde je Ferda se Čmuchálkem? Měli jsme se tady s nimi setkat už před 2 hodinami. Snad je nezašlápli ty 2 děti, to už by byly na placičku. Já myslela, že tu někdo griluje, ale hoří. Tam! Vidíte to? Les hoří. To je požár, obrovský požár. To je strašné, to je skutečná katastrofa. Je to ještě horší než v tom filmu Skleněné peklo. Och je, schoří mi moje síť, jak teď budu chytat mou. A co budu dělat, když mi vyhoří moje dílnička? A co moje spižírna? Moje nakládané okručičky dušené nejsou dobré. Musíme hned něco podniknout, abychom Ferdu s Čmuchálkem varovali. No, jelikož mám zkušenosti z katastrofických filmů, ujímám se vedení této akce já. Hoří celý les, kam se teď poděje? Žádnit na to! Konečně se něco děje, jede! Jede! Drž se pevně, teď to rozjedu! Proč tak píská? Třeba se snaží ten oheň sfouknout. Jakoby to nebyl už tak dost velký zmatek, ještě se tu pletou naši policisté. Nikdy nejsou tam, kde je potřebujete, ale když je nevoláte, objeví se sami. A teď navíc bez jakéhokoliv varování zastavili proud uprchlíků přímo uprostřed křižovatky. Žádný div, že nehoda na sebe nedala dlouho čekat. Abyste věděli, my jsme měli přednost v jízdě, takže opravu mého krunýře budete hradit vy. My, želvy, si nenecháme nic líbit. Rozumíte? Vaše doklady, seberu vám řidičský průkaz. Ach, co teď? Co jenom bude s mými dětmi? Podívejte se, kolik jich je a nemají střechu nad hlavou. Já už to dál nezvládnu. Sláva, hasiči jedou. Sofie, stop, go, mate.
přijde nám to vod, s větrem o závod vyjedem k vám. Hasičem vím, to byl můj sen. Hurá, jsou tady, pojďte! Tak teď se mi plníme sny horké a horké. Natáhnout hadice, prostě, prostě, honem, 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 rychle, rychle, rychle. To je požár, pánové, hnám na vrát. Tihle hasiči z Broučkova a okolí jsou opravdoví specialisté na lesní požáry. A i když nikdy ze svého lesa nevyšli, asi by uměli hasit i požár na lodi, ve stepi, v obilí nebo jinde. Ohnisko požáru už objevili a teď na něj zamířili proudem vody. Jejich moto zní, kde se plamen objeví, tam náš zvonek zazvoní. Stálo je to spoustu potu a ještě více vody, než dostali oheň pod kontrolu, ale nakonec to zvládli. Samozřejmě k nesmírné radosti všech obyvatel lesa, kteří si oddechli, že jim už nehrozí nebezpečí. Ten požár zaručeně někdo založil a vůbec bych se nedivil, kdyby v tom měl prsty Hlemy s těmi svými kumpány. Také mohl nějaký člověk kouřit v lese cigaretu a pak ho odhodit nedopálek. A co ty děti, o kterých vyprávěla Beruška? Třeba si hráli se sirkama a kouzelníci dokonce vykouzli oheň lusknutím prstů. Ty děti to určitě nebyly, ne, tohle by neudělali. Ještě není po všem, musíme rychle najít Ferdu a Čmuchálka. Jdeme takovou dálku a zbytečně. Napřed si nás bratranec Kazimír pozve, že chce natřít plot a pak není doma. Tak ať si ho teď natře sám. Jeden se snaží vyhovět příbuzným a oni ho nechají stát přede dveřmi. Ale víš, co se říká? Za dobrotu na žebrotu. Oh. Poslyšte vy dva, nepotkali jste náhodou někde po cestě dvě malé děti? Už pěkně dlouho, slečno Babočková, jsem nenarazil na člověčinu. No ovšem, vždyť ty ani necítíš kouř z toho hrozného požáru v lese. Každý, kdo mohl, už z lesa utekl. A ty dvě děti ještě vůbec netuší, jaké nebezpečí jim hrozí. Taky byste se měli někam schovat. V lese hoří? Snad ne u nás doma, poběž, Čmuchálku. Honem, vylez nahoru a rozhledni se. Já zůstanu dole a budu ti dávat záchranu. Ajeje, celý les je v plamenech. Jsme tu v pasti. Pěšky se nikam nedostaneme, tak co teď? A už vím, musíme to vzít vzduchem. Ještě, že mám nářadí vždycky u sebe. Jako každý mravenec je Ferda zručný konstruktér, protože to je jedna z hlavních věcí, které se v mravenčí škole učí. A protože absolvoval 3 semestry Vysoké technické školy pro létající mravence, vyzná se i v technice létání. Ferda se pustil do práce s takovou vervou, že až třísky lítají a Čmuchálek jen valí oči. Představuj ti náš kolovrtulník. Haha, Ferdo, ty seš teda geniální. Snad nás odtud dostane. Vyzkoušíme ho. Jo, sláva, poletíme na výlet. Dokud je tu cesta, tak jedeme na kole. Ale jakmile skončí, přeřadím na vrtuli a poletíme. Tak co? Buď můžeme jet, anebo letět a nic nás nezastaví. Ani ve snu by mě nenapadlo, že ze mě bude letající pes. Víš co, ty letající pse, mohl bys mě na chvíli vystřídat, je to pěkná dřina. Ferda se hrozně lekl, jednak toho obrovského požáru a také při pomyšlení, že tam někde bude muset přistát. Narazil na obrovské hejno včel, much a komárů, kteří opřekot prchali před požárem. Ale Ferda chtěl najít děti a své kamarády. Hustý kouř je začal štípat v očích a škrábat v krku, až se z toho rozkašlali. A Ferda se nemohl soustředit na přistání. Já jsem si pěkně natlouk, co pak ty neumíš přistát do měkkýho? Myslím, že mám otravu kouřem. Podívej se, asi se tu přiotrávili. Musíme jim pomoct. A je, u všech psů rohatý. Honem, mi prosím tě řekni, že není mrtvý. Já mám strach.
Já chci do svým koudy. Přestaň vyvádět strašpytle, on není mrtvý, je jenom omámený z toho kouře. Musíme ho teď odtud rychle dostat pryč. Já jsem nikdy nechtěl být pes záchranář, já jsem chtěl být pes domácí. Ne, teď si pes šlapací, tak nemluv a šlapej. No tak zaber, jinak nikdy nevzlétneme. Proč u toho tak hrozně vzdycháš? Chtěl bych vidět tebe na mým místě. Vždyť ti pomáhám, tak si nestěžuj. A proč tak hekáš? Už toho radši nech. Hurá, už to letí. Ale řeknu ti, že pro malého psa to není moc pohodlné. Potřeboval bych mít mnohem delší nohy. Ah, to je dřina. Uf. Co je to? Jeje, prasklou nám řemen a nemáme svou pampelišky na nouzový seskok. Pomoc, řítíme se dolů. Drž se, čmuchálku! Slyšeli jste ten hrozný křik? Třeba začalo zemětřesení a ty děti křičí strachem, tak to bylo v jednom filmu. Nech si už ty svý filmy a jdem se tam radši podívat. Co je? Co se stalo? Tohle tu nebylo. Kde to jsem? Je, to vypadá na ošklivou nehodu. Snad se těm dvěma něco nestalo. Hej, jsi živý, stavej. Vy jste se spolu srazili. Moje hlava. Co je? Žiju? Nežiju? Zřejmě jsem něco podcenil, ale sám dobře víš, že na žádné zkoušky nebyl čas. Až zas budeš příště něco vynalézat, tak se prosím tě radši drž při zemi, víš? Bude to pro nás pro oba bezpečnější. Tak to vy jste mě dostali z lesa. Já jsem prolétl kouřem a pak už se na nic nepamatuji. Vy dva jste mi museli zachránit život, děkuju. Zdá se to tamhle odtud, slyším to docela zřetelně. Tak na co čekáme? Třeba jsou to Ferda s Čmuchálkem. Pojďme. Doufujme, že jsou to oni, jinak nevím. Jak jsi vůbec mohl použít takový materiál? Na co jsi myslel? U všech brouků, ať se propadnu, jestli tohle není moje neteř Beruška. To snad není možné, to je můj strýček boučný mol Dionýs. Ale holka moje, ukaž se mi, ty jsi ale vyrostla, z tebe už je slečna. Děkuji, strýčku. Právě jsem se vracel od své sestřenice a tvoji přátelé mi zachránili život. Ale to byla maličkost. Já jsem Ferda Mravenec a tohle je Čmuchálek, můj přítel. Promiňte, že ruším, ale neměl bychom se podívat po těch dětech. Už se po nich scháněla i slečna Babočková. Musí být někde tam. To nemyslíte vážně, snad se tam nechcete vrátit. Tedy pitlíku, teď by si se měl stydět. Pitlíkem mluví, ale skutek utek. Ty buď sticha, Faldíku, nejsi o nic lepší. Tak dobře, já je půjdu hledat sama. Vždy jdeme. Počkej, Oldo, musím si na chvilku odpočinout, já už nemůžu. Skoro necítím nohy. Z toho kouře se mi motá hlava. Tak počkej na mě. Já jsem tě neměl brát sebou. Pořád zkuhráš, nezlob se na mě. Ale já musím domů, mám ještě úkol z matematiky. Tak dobře, uděláme si přestávku. Ale jen 10 minut. Víš, co se bude dít, jestli zase přijdeme domů pozdě? Jít do lesa, to byl tvůj nápad. Jasně, můžu za to já. Konečně jsme je našli. Psst, nevzbuď je. Musíme vymyslet, jak jim označíme cestu. Jestli půjdou dál, dostanou se přímo do plamenů a to by byl konec. Ale musíme si pospíšit, nebo v tom ohni skončíme úplně všichni. Jo, nechci skončit jako pražená kobylka. Vy jste teda hrdinové. Když se nic neděje, tak máte řeči. Ale teď si najednou nevíte rady. Já mám nápad. Všichni se na ně vrhneme a budeme je štípat a kousat a píchat a lechtat. Každý, co umí, a tak je donutím, aby si dali na útěk. Co říkáte?
A co když se začnou škrábat a plácat a my se jim dostaneme pod prsty? Ne, ne, tak tohle já nejdu, ne. Kousáním, štípáním a lechtáním tím je sice určitě probudíme, ale jak jim ukážeme, kterým směrem mají jít? S tím byste nám musel pomoct. Cože já? Já jsem ještě zesláblý a stejně nevím jak. Já neumím kousat, štípat ani bodat. Jsem docela neškodný motýlek, který se živí zrním. Jakmile se děti probudí, začnete jim poletovat před nosem. Budou vás chtít chytit a tak za vámi poběží z lesa ven. A co když mě doopravdy chytí? Co budu dělat, no? Tak tě pohřbíme jako molího hrdinu. Au, mě snad nakopl kůň. Čistě náhodou máš tentokrát pravdu. Jdeme na to. Na místa připravit start. Já si vezmu na starost uši. Doufám, že mě uslyší. Halo, halo. Dupy, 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 dupy. Ale to jsou obrovské nosní dírky. Tam bude pořádný průvan. Pčík! Já se neudržím! Pomoc! Já, co to bylo? Co pak ten kluk vůbec nic necítí? Vždyť po něm rajtuje kůň! Teď vám předvedu pár boxerských fint, které jsem viděl ve filmu. Levý hák a pravý hák a zopakovat tak! To mi to dneska ale jde. Těžko se pozná, jestli ještě spí, nebo jestli jsem ho omráčil. Tak co mám ještě dělat? Už jsem jí kousal, škrábal, vrčel do ucha a teď jí tahám za vlasy. Tak to už jej napsa moc. Kousnu jí do prstu, to jí snad probudí. Au, to bolí. Uvidíme, co s ním udělá tohle. Malá injekce mravenčí kyseliny mu sice neublíží, ale příjemná taky není. Pozdrav od Ferdy a rychle pryč! Au, Lucko, mě něco hrozně píchlo do prstu. To mě taky, asi je tu někde blízko mraveniště. Ale já žádnýho mravence nikde nevidím. Myslíš si, že budou čekat, až je zašlápneš? Tak teď jste na řadě vy, pane Mole. Držte mi palce! Ušleď, stříčku! Podívej se, to je pěkný motýlek. Já si ho chytím. Počkej, už tě mám, počkej. Tak počkej, já ti nic neudělám, jenom si tě chci prohlédnout. Lucko, někde tu hoří. Tak stůj, kam a... Hoří les, to je hrůza. A kousek od nás. Já jsem ti to říkala, ale ty si mi to nevěřil. Ten oheň se šíří směrem k nám. Poběž, Luci, musíme odsud rychle pryč, honem! Poběžíme za ním, on nás odsud vyvede. Mys taky nesnáší kouř, nikdy mi neletěl směrem k ohni. No, jak jsme to vymysleli? Jo, ale co moje sítě, teď žubou všechny spalené na úhel. A moje zásoby jídla taky. Když na to pomyslím, tak bych si dal aspoň pečené brambory se špekem. Já jen doufám, že mi nevyhořel můj sklad náhradních dílů. Snad neschořel můj nový domeček v Bezinkovém háji. Další stěhování, to už bych prostě nepřežila. Ale v každém filmu stačí, že to hrdina přežije a může přitom klidně přijít o všechno. Pamatujte si, proč volat hasiče, když už jsme stejně vyhořeli. Když nás